Ahoj děti, jsme na straně, která je nadepsaná dvě, prázdný čtverec, otevírám čtvrté cvičení a čteme si zadání, no možná složité, zvládnete to? Tak chvíli počkám, jak to dokážete přečíst. Přečti a napiš prázdná kolečka, plná kolečka. Budeme číst tyhle ty věty a budeme zjednodušovat znázornění. No, na to bychom se měli připravit. Takže zvolím tady to první interaktivní cvičení. Jedna aktovka a jeden penál a které znázornění k tomu vybereme. Jedno prázdné kolečko, jedno plné kolečko. Tak, přečteme všichni. Dvě červené pastelky a jedno ořezávátko. Které znázornění vybereme? Dvě prázdná kolečka, jedno plné kolečko. Přečtěte. Vyberte, nebo ukažte mi znázornění. Jedna guma a dvě tušky, jedno prázdné kolečko a dvě plná kolečka přečtěte a ukažte, co vyberete. Dva sešity a dvě pera, dvě prázdná kolečka, dvě plná kolečka. Matý se k nás chválí, ale tohle je trošku náročnější, proto jsou tady dvě interaktivní cvičení. Takže ještě jednou, a teď už to budeme tam přesouvat po kolečkách. Jeden sešit a jedna kniha. Jeden Aha, no jasný, teď já jsem to zapomněl. Na začátku nejdřív prázdná kolečka. Jeden sešit a jedna kniha. Tak, přečtěte a teďka mě račte. Jaké kolečko? Jedno prázdný, druhý prázdný a potom plné, protože dvě pera a jeden penál. Tak, a teďka Jedna aktovka, dvě tušky. Pane. Tři ořezávátka a jedno pero. Jedna tuška a tři pastelky. A ještě tak. Dvě. Dva sešity, pardon. A dvě gumy. Tak matý se k nás opět chválí. Takže jsme se vrátili do cvičení. A já si myslím, že jsme si to nacvičili tak, že to cvičení zvládnete sami. Takže přečtěte a znázorňujte pomocí prázdných a plných koleček. Tak a kontrola. Jedna guma, jedno prázdné kolečko a dvě. Plná kolečka. Tak, plná kolečka. Šup, šup. Tak a teďka jedna aktovka a jeden penál. Jedna aktovka a jeden penál, ale pozor, ten penál je plné kolečko. Dvě tušky. Jedno ořezávátko a to nesmím zapomenout, že to je plné kolečko. A teďka jeden, druhý sešit, jeden, jedno pero, druhé pero, ale pozor, nezapomínám na vymalovávání. Bezva. Porovnejte si řešení, máte to stejně. Bezvadný. Dovedete vyjádřit s názorněním tyhle ty věty.